Velký versus malý firmy. Jiří Vávra se v komentáři pod jedním z videí toho speciálu Kdo to platí na MOL TV ptá na to, jestli z této krize vítězně vyjdou spíš velký nebo malý firmy, jestli ta krize uškodí více velkým nebo malým firmám, což je zajímavá otázka. On samozřejmě druhým dechem dodával, že nemáme křišťálovou kouli, takže nemůžeme vědět, co se stane, ale máme nějaké historické zkušenosti a máme ekonomii, která nám pomůže vidět nějaké souvislosti a podívat se na to trošku analyticky a odhadnout, co by se mohlo stát. Podívejme se nejdřív tedy na tu historii. Když se podíváte na počet vytvořených versus zrušených míst a rozdělíte si firmy na malý a střední a velký, což se obvykle dělá tak, že to říznete u 500 zaměstnanců, že do 500 jsou to malý střední podniky a nad 500 jsou to velký podniky, tak uvidíte, že historicky v krizích, v těch recesích ve Spojených státech, kde ty časové řady máme delší, vidíme, že ztrácely víc velký firmy. A dávalo to i nějaký ekonomický smysl. Nicméně, ta situace se začala měnit před 20 lety, kdy v internetové horečce, v dotcom bublině, ztratili jak velký, tak malý podniky zhruba stejně. Což je poměrně zajímavý fenomén a začalo se mluvit o tom, co to může způsobovat. V té poslední recesi, v té krizi, která začala v roce 2008, nebo která vypukla v roce 2008, už bylo jasně vidět, že na té krizi prodělali víc malý podniky než velký podniky. A teď, jak to vysvětlit? Ono to má určitou dynamiku ekonomickou, která dává smysl. Když se na to podíváte v současnosti a uvidíte rozdíly mezi malýma a velkýma firmama, tak každý to známe pravděpodobně ze svého okolí. Ten první důvod tedy je ten, že malé firmy jsou obvykle inovativnější, dravější, experimentujou, často soutěžejí na trhu, který je úplně nový, je jich tam celá řada, tudíž začínají více zaměstnávat, často na dluh, často vstupují do nějakých riskovějších odvětví, které ještě nejsou tak zavedený. A to znamená, že v těch časech dobrých lezou nahoru, což jsme teďka viděli za posledních 7-6 let, že ty malé podniky rostly rychlejš, co se v zaměstnanosti týče, zase ten podíl nově vytvořených versus ztracených míst, tak malé podniky rostly rychlejš než velké podniky. Poté jsme ale viděli, a to teďka pravděpodobně uvidíme také, to jsme viděli v té předchozí krizi a pravděpodobně to uvidíme i teď, že velký podniky klesaly pomalejš než ty malý podniky, nebo malý a střední podniky. To znamená, že ty malý podniky mají větší amplitudu. V dobrých časech se jim daří víc a ve špatných časech se jim daří míň než těm velkým podnikům. Ty jsou stabilnější. Proč by to tak mohlo být? Jeden argument jsem zmínil. Je to proto, protože v těch dobrých časech dravější, riskovější odvětví znamená, že v těch špatných časech někdo z těch konkurentů, kteří se perou o ten trh, prostě zkrachuje, protože se zjistí, že ten jeden je lepší než ten druhý. V těch špatných časech se zjistí, že tyhle ty firmy jedou často víc na dluh. Zjistíme, že ta věc, kterou jsme možná mysleli, že budeme chtít, taky tolik nepotřebujeme. Často se o ně, a to je druhý argument, ani tolik nepostará vláda. My to dneska nevidíme úplně otevřeně, nicméně existují strachy, že ty opatření, které se nám tady vláda snaží předkládat a ukazovat, jsou zaměřený víc na korporace, na ty velké podniky, než na ty malé a střední. Nechci z toho dělat žádnou velkou konspiraci, ono je to dost možná už jenom tím, že se líp zacílí na ty velké podniky, než na ty malé. Protože už s ním máme nějakou zkušenost a to už trošku konspirace, ale jsou tam i nějaký vazby, je tam nějaký lobbying a tušíme, co by mohlo pomoct. Ostatně někteří naši politici pocházejí z velkého biznisu a prostě se jednoduše rozumí. A vidíme to třeba i na složení těch různých ekonomických poradních týmů, kde zleva doprava lidi nadávají, že tam nejsou zástupci malých a středních podniků, ale jsou tam zástupci velkých podniků. A zejména, oni tam i někteří jsou a jsou tam lidi, který mám rád a kterým fandím a myslím si, že by dokázali obhajovat malý podniky. Ale spíš to vypadá, že se tam dostává lobby korporací. A zase je to přirozené, když vybíráte 10 lidí, který malý podnik vyberete. Mezi těma velkýma už si člověk řekne, dobře, tak máme tady jednu velkou firmu, která hodně zaměstnává, asi tušíte kterou, tak by tam třeba mohl být její zástupce. Že to mají nějaký přirozený důvod, nicméně nebráním se možná i tomu, a kdo zná nějaký teorie v public choice, tak asi tuší, že se musíme bránit tomu, že by tam mohl být samozřejmě i velký vliv lobbingu. Třetí důvod, ten první je teda ten ekonomický, že je tam nějaký přirozený cyklus toho, že ty dravější firmy spíš mají rizikovější odvětví a padají. Ten druhý, že pravděpodobně jsou tam lepší vazby na politiku a tak to asi pravděpodobně je. Tak ten třetí je ryze ekonomický a souvisí s něčím, čemu bychom mohli věnovat celý video. A to je s tím, jakým způsobem vznikají peníze a jakým způsobem se zachraňují
firmy a ekonomika v dobách špatných, v dobách krizí. Vy asi tušíte a pokud ne, tak je to všechno, na čem stojí dnešní současný svět a stojí a padá velice často. Peníze vznikají tak, že si vezmete úvěr v bance. Když si vezmete úvěr, vezmete si hypotéku, nějaký podnikový úvěr, vezmete si klidně spotřební úvěr, ale v bance, ne v těch institucích nebankovních, tak vzniknou nový peníze. Ty tam předtím nikdy nebyly, někdo napíše 2 miliony, vznikly 2 miliony, vy začnete utrácet. Kam tyhle ty peníze teďka tečou? To je otázka. V dobách dobrých tyhle ty peníze tečou různě. Natekly do startupů, natekly do různých investičních fondů, tečou do velkých, do malých společností. To asi není tak složitý si představit. Ale v dobách špatných, když centrální banky nakupují nějaké aktiva, který aktiva budou nakupovat? Možná by i chtěli nakupovat aktiva, které jsou spojené s malýma firmama. Možná by chtěli nakupovat korporátní dluhopisy malých firm, které to pravděpodobně ani možná nedělají. Možná by chtěli nakupovat akcie malých firm, ale malé firmy nejsou často akciovky, ale SROčka, vy prostě nemáte jak jako centrální banka, teď se bavíme spíš o západním světě, u nás se to tolik neděje, ale jak máte nakoupit SROčko? Spíš, když už chcete poslat nějaký peníze do toho bankovního sektoru, navýšit likviditu v bankách, tak nakupujete věci, které se koupit dají. A to jsou věci, které jsou nějakým způsobem sekuritizované, což obvykle jsou akciové společnosti a ty jsou obvykle větší než ty malé firmy. A když tyhle ty peníze začnou téct ven, tak kde se objeví? Když se vytečou ven přes hypotéku, vezmete si hypotéku, vznikne nových 8 milionů, dostane ty peníze developer, kam ty peníze ten developer pošle? Pravděpodobně koupí třeba další nemovitost, nebo začne stavět novou další nemovitost, anebo je zainvestuje. A zainvestuje je kam? Pravděpodobně ne do SROček, ale nakoupí akcie. Zainvestuje to do nějakého akciového fondu, zainvestuje to do nějakého dluhopisového fondu. Kde jsou zase nadreprezentovaný velký společnosti. Takže kdykoliv ta měnová politika se snaží rvat peníze násilím ven do té reální ekonomiky, tak potom vidíme pravděpodobně, že tečou víc, ale na to nemáme žádný data. Kéž by to někdo dokázal změřit, abych to měl potvrzený. A možná by za to dostal potom někde nějakou cenu, protože je to něco, co bude teďka hodně hejbat světem. Tak si myslím, že spíš to teče k těm velkým, než k těm malým. Takže není to asi úplně velký překvapení a doufám, že se mnou souhlasíte. Pokud ne, tak máte příležitost se mnou zase pohádat někdy v komentářích, anebo mi napište e-mail, což někteří z vás dělají a dělá mi to vždycky velkou radost. Myslím si, že v této krizi z toho vítězně vyjdou, anebo alespoň nestratí tolik velké firmy a ztratí víc ty menší. Každopádně nezapomeňte, že na MOL TV každý večer kultura žije a držte se.